úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou nejpodivnějších míst, kde se narodili lidé. Vedle kina, divadla, auta na dálnici nebo na parkovišti, popřípadně v dopravní zácpě v taxíku, se občas rodí i v letadle. Tohle v uvozovkách štěstí měla Aida Alamilo během letu Philippine Airlines z Manily do San Francisca. Na palubě letadla byly tři zdravotní sestry, které se připojily k letové posádce, aby pomohly porodit syna Kevina Raymara Francise Dominga. Jméno František dostal právě proto, že se narodil cestou do San Francisca. Ve výtahu porodila zase Katie Tucker. Poté, co se bezpečně dostala do nemocnice, jela se třemi sestrami do 14. patra, kde měl být její porodní sál. Jenže výtah se neplánovaně zastavil ve 12. patře. Navzdory volání hasičů a výtahářů o pomoc, dítě přišlo na svět dříve, než mohli být vysvobozeni. Katie se rozhodla pojmenovat svého syna Otis, podle společnosti, která výtah instalovala. Ještě, že se nenarodila ve výtahu firmy Výtahy 24. Porod na stromě, i to se stalo, a to v roce 2000 Sofie Pedro. Na strom vyšplhala, aby se vyhnula povodní, která se strhla v Mozambiku. Její dcera Rosita se narodila jen chvíli předtím, než přiletěla posádka jihoafrického vrtulníku, aby matku a její dceru zachránila. Když posádka dorazila, Rosita měla pupeční šňůru k její matce stále připojenou. Už ve frontě si dělali fanoušci skupiny Metallica srandu s těhotné Joyce, že během koncertu porodí. Vystoupení před kapel si přesto užívala v sedě z bezbariérových míst běžně vyhrazených vozíčkářům. Když ale spustila Metallica, začaly kontrakce a když nastávající mamince praskla voda, bylo jasné, že sanitka jí do nemocnice nestihne dopravit. Porodila proto za zvuku závěrečné skladby celého koncertu, přímo během vystoupení Metallica. Na toaletách v McDonald's porodila jistá Katie, která během čekání na jídlo pocítila náhlou potřebu použít toaletu. Když už tam ale byla, začala rodit. Její volání o pomoc zaslechl manžel, který zalarmoval restauraci. Naštěstí tu byla i zdravotní sestra, která jen tak dítě zachránila, protože mělo hlavu omotanou pupeční šňůrou a hrozilo tak, že by se uškrtilo. Tak co, napadne vás ještě divnější místo na porod? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!